Dámy a pánové, a naším dalším hostem je kolos československé rockové scény Jož Horáš! Tu priniesol dva lístky na náš koncert 19.10. v Tips Poradne a potom ešte našu poslednú dosku, v ktorej sú bonusy veľmi dôležité, je striček z Uri Che Guevara. Jo, tak ďakujem moc. Nech sa páči. Z těch lístků mám veľkou radosť, pretože ja som se koukal a tam je hned u těch objednávek případných napsáno, že cena bude se postupně zvyšovat. A hned jsem dostal takový nervový záchvat, jestli si to neměl okamžitě objednat, protože to tak člověka pudí. Ale tohle 19.10. v Tip Sport Aréně. No, ale u vás není problém s lístkama. Nezdá se vám to jako zázrak? Tolik let mít pořád vyprodáno. No, jste dobrý, že jo? Musíte být dobrý, to je základ. To je základ, no. Jasné. A už jste na to přišel, v čem to je, že jste tak dobrý? Ne. Ne. To jsem si myslel taky právě, že to možná ani nevíte, proč jste tak dobrý. Ale všim jsem si. Ale jedna věc je, že jsem poctivý. To vám věřím. Že to robím poctivo, to je základ. To vám věřím. A vlastně vždycky jste to tak dělali, ne? No samozřejmě, jasné. No ne, vy jste nebyli nikdy taková moc extravagantní kapela nějakýma aférama nebo tak, že? Nikdy jsme nic nerozbíjali, nic jsme zlého nerobili, ne. Že ne? Ne. A proč? Byli jste takový méně temperamentní? Nebo? My jsme taky inteligentní. Jo? Ale s dovolením musím říct, že řada umělců, který vlastně patří k naší starší éře, tak má ohromný úspěch i u mladých lidí. A vlastně počínaje Karlem Gottem, ale teď Hana Zagorová. A s dovolením, vy jste sice trošku jiná oblast, vy jste rockeři, ale stejně, je zajímavý, chodí na vás taky mladý? Ano, jasně. Že? No, a to je zajímavý, ne? Že i ty mladí to považujou. To je důležité, lebo dokud chodí mladí lidé, dovtedy to má smysl robiť. Ano, no. To je celé. Ano, já vím, ale... Když nebudu chodit mladí, tak to musíme zabalit. Já vím, no tak chodí takzvaně vaši, to jsou ty, co s váma odžili, ale už... Jich děti. A jejich děti. No ne, ale je to asi tím, že to slyšeli doma jako děti, nebo přemýšleli jste o tom někdy, čím to je? Že mají rádi Elanu, který vás jako... Tak já myslím, že tajemstvo nášho úspěchu při všetké skromnosti je v naší inteligenci. Že jo. My sice zabáváme lidi, ale dáváme jim aj priestor na premýšlení. To se lidem mluví, proto se ty texty učí a nás paměť. No, ale tak já znám pár velmi jednoduchých textů, který lidi milují. No však dobré. Že, no, ale ne, ale dobře. No tak, tak vy jste všichni vysokoškoláci, i když v komunismu, že jo? Ano. No. Tam my se neschodneme, my dva. My jsme politicky na druhé straně. Ale tak, při vší úctě. Ale tak vy jste 4 vystudovanci vysoké školy, ne? Ano. Který ale pak už nikdy to jaksi neužili než v té kapele. No tak Vašo, který robil muziku, tak ten to využívá i v té svojej, v tom životě, v té praxi. Ale my ostatní jsme prostě, já jsem psycholog, dvaja boli ekonomi, čo já vím, všeli, čo tam bylo. No ale ještě mi řekněte, tak vy jste, vy ale přitom nejste často autor písniček, že ne? Já robím muziku, ale iba... Keď už je 3 mesiace po vypršaní zmluvy a už rozí nějaký průsob, vtedy něco napíšem. Jo. Ale jinak, že já jsem není nějaký skladatel. Nepudí vás to jako něco? Ne, ne, vůbec. Já do šuflíka jsem v životě nic nezložil. Ne? Ne. No ale tak byste vůbec, vy jako byste toho moc neskádal, vy byste ani moc koncerty nedělal, říkáte? Ne. Čili byste tak jako obětavej pro ty druhý? Nebo jak si to vysvětlit? No já milujem naše publikum, to je základ. To chápu. Já keď nastupím před 50 000 lidí a povím plače, tak plaču, povím smějte se, smějí se.
A ja im dávam niečo, čo je vo mne to najlepšie, a oni mi zase dajú niečo, na čom ja som závislý. To je droga proste. To keď raz pochopíte, tak už nemôžete bez toho žiť. Ne, to chápu. Publikum milujem. No dobře, no ale tak proč říkáte, že kdyby bylo po vás, že už byste nekoncertoval? No to ne, to nehovorím, nechce, no. To nehovorím, že by som nekoncertoval, ale my sme voľa kedy hrávali 250 koncertov ročne, niekoľko rokov. Viete, čo to je za drina? No to je šílenstvo. To je šialenstvo. To je šílenstvo. To vydrží strašne málo ľudí. To vieže. S nami začínalo 200 kapiel a všetky sú odpité, mŕtve. A my sme tu a preto sme najlepší. No to máte pravdu. To máte pravdu a vlastně taky byste jim měl poděkovat, že se sebou tak zacházeli, že se oddělali některý, že jo? No a teďko ty koncerty, jako přiznejme si upřímně, při vší úctě, je to námaha fyzická. Je. Máte nějakou průpravu na to nebo něco? Tak já osobně třikrát týdenně trénujem s fyzioterapeutom hodinu, aby som bol vo forme, aby som vedel chodiť a všetko to, lebo ja som sa 2 roky učil chodiť po nehode. Takže toto, no a samozrejme treba pred tým koncertným turné treba cvičiť, treba trochu spievať a tak ďalej, lebo hlasivky sú tiež len svala. Proste kulturista, keď necvičí, nemá svaly, to je celé. Ja som niekde čet, že on ten, co vlastne vás porazil tenkrát na tý motorce, že jo? Že si vám omluvil teďko až ten Nemec? Neomluvil. Neomluvil? Ne, v živote som ho nevidel, nič som od neho nepočul. Nic jsem s ním nemal, nikdy ne, jsem... Ale já jsem četl někde, že se vám teda omlouvá, a to si myslel ten článek. Já o tom nevím. Nevíte? Ne. No tak já vám to vyřizuju teda. Tak díky. On prostě v ten večer, když to spravil, tak sadl do auta a zmizel do zmizel do Německa, no. To jsem četl v tom článku, že... A teďko se teda asi po 30 letech, nebo kolik je to let, vrátil, nebo... Nevím o tom. Vyjádřil se k tomu, že ho to mrzí a že se vám omlouvá. OK. Já jsem se na něho nehněval, já jsem ho neviděl, nepoznal a tu nehodu si nepamätám. Já jsem išel zo studia na motorke v pohodě, zmixoval jsem vodu, čo ma drží nad vodou, v pohodě pomaličky a naraz tma a zobudím se za 2 měsíce polamaný, 6 operací, katastrofa. 2 roky jsem se učil chodit. Ale do dneška říkají, že to je zázrak. Je. To je zázrak, že jste to přežil? Ľudia mi pomohli, ľudia sa modlili za mňa. A že jste to nejen přežil, ale tak, jak jste to přežil, že? To je zázrak. No. Ale já také zázraky robím. Já už jsem třikrát byl na druhé straně a vždy jsem se vrátil. Počkejte, a my už jsme to spolu, myslím, probírali na Slovensku, ale to mě baví, protože vy říkáte, že jste byl už na té druhé straně a u vás ohledem na to, co jste absolvoval, tomu člověk docela věří. Co říkáte na ty historky, že člověk vidí světlo a takovýhle, víte co? Říkají lidi, že když... Tomu to já věřím, ale bohužel já jsem nic neviděl. Nic. Nic. Černá tma. Nic. Nic. Ani anděl, ani světlo, ani tunel, nic. Ani vzpomínky, nic. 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 Černá tma. Přestávka. Přestávka, absolutná. Bohužel mrzí ma to, lebo já bych to rád, ale ne. Nebylo to. Ne. No tak je hezký, že nám to tak upřímně přiznáte aspoň, že zase není tak jistý, že je se na co těšit, že jo? No to je. Jo. Tomu já věřím, absolutně. Jo. To určitě. Jak tomu věříte? No já věřím v reinkarnaci a v karmu, že prostě člověk na tento svět přijde a učí se a zkouší se a keď přijde nějaká situace, kterou nevyřeší správně, treba, akože nevie východisko, tak spácha sebevraždu, tak sa znovu narodí a dostane sa znova do tej istej situácie. A kým to neprekoná, tak sa to znova opakuje. Až keď to prekoná, tak ide ďalej a postupne dojde do štádia, že je tak dobrý, že už sa nemusí vracať na zem. Tak už potom zostáva tam. Tak to je docela hezká predstava. Je, tak to je. A mne teď zajímá, co ja sa tady pořád teda učím. Kde mám ten zádrhel? A co máte vy? Kvůli čemu vás vracej? Já už jsem tu za odmenu, já už jsem tu poslední krát. Verím tomu, jste tu naposled? Já verím tomu, že v tomto životě se mi podarí stát světým a že se už nebudu muset vracet. Jo. No ale a co byl ten váš zádrhel? Myslí, tak to typujete? Jako proč vás podá vracet? To je zložité. Jo. Něco osobního, jo? To... Aha.
No ale já sorry, nevím. Ale to nemůžem hovoriť. No dobře, chápu, no ale já nevím, ani z osobního nemám. Jako... Ale! Co? Tak ono, to se ještě ukáže. No ne, ale nejhorší je, když vás vrací, abyste to opravil a vy nevíte co? Se budu vracet pořád. Ne, ne, to vyřešíte, to se, to prostě... Člověk tím opakovaním no, je stále mudrejší a prostě nakonec pochopí, že nemusí se zabít a že to může nějak vyřešit. A vtedy se dostalo to štádium ďalej. No, ale můžou být případy, co jsou tady do nekonečna pořád, nejsou ano. Schopní se z toho dostat. A já někdy mám pocit takový jsou únavy také. Už. Že si říkám, to je pořád dokola tohleto. Tak je to, no, je to pravda. A ještě mi řekněte, po takové nehodě a dá se říct lékařským zázraku, změnil jste si pak nějak životosprávu třeba? Ne. Nebo vás donutili k tomu, abyste? Ne, nic jsem nezmenil vůbec, ani filozofii, ani životosprávu. Nic? Len jsem prestal se ponáhlať. Chodím presne, predtým jsem nikdy nič nestihol, všade jsem chodil neskoro, teraz chodím všade presne. Neponáhlám se, jsem tak, spokojný. To já jsem tady o jednou míň, já chodím bod jak živa všude přesně. Čili tohle já už mám z minula odbouraný. Čili kvůli tomu tady nejsem. No, pomalu to z vás leze, co máte jako za kiksy. No, alkohol to vyrá, že jo? Ano. Alkohol, doutníky? Taky. A kdy doma večer? Večer, jasné. O 5. hodině si nalejem jednu whisky, zapalím si kubánský doutník a nič viac nepotrebujem. To je všetko, čo ja, to je jediný luxus, čo si doprajem, ale to musí mať. Ne, to chápu. Co na to říkají doma? Tak žena to akceptuje. Tiež kouří a tiež si dá tu whisky so mnou, takže není problém. Takže ono si ještě ohromně rozumíte, jak je vidět. 100% už. Jo. Už od 6. třídy na základné škole se poznáme. Ale v tom jste taky výjimka. Ano. Poslední v slovenské popmuzik, kdo má svou původnou manželku. No ale ještě takhle od 6. třídy říkáte? V 9. jsme spolu začali chodit a odtedy. A už v 9. třídě jste si dali whisku a doutníka? Ne, to ne. To ne. To... Na začátku jsme pili becherovku. No ne, ale víte, on když to někdo takhle, jsou takový případy taky, že jo, že spolu chodí od základní školy. Dobře, ono se to může stát, dá se to pochopit, ale vystavený zpěvák takovýmu úspěchu, takovýmu pokušení. Byly tam slabý chvíle, ne? No, tam je jedna odpoveď na toto všetko, že ja mám takú ženu, to je šťastie môjho života, že proste miliónovú, to je proste, to je svetica. Nepoznám lepšieho človeka na tejto zemi a preto sa jej nehodlám vzdať. Jože Dáš!